Tomáši, vrátil jste se do Chomutova, jaký to byl pro vás zápas po dlouhém době zase v pirátském dresu? Tak bylo to zajímavý, hlavně jsem to vůbec nečekal, že bych se sem vrátil takhle brzo. A jsem rád za dva body, no. Byly potřeba. Co říkáte na to, že ta letošní premiéra v Chomutově vyšla zrovna proti Kladnu, který je jedním z adeptů na postup do baráže? Tak mně se tady proti těm týmům hraje líp, co jsou na té špici, přece jenom je to lepší hokej a jsem za to rád, že to bylo Kladno zrovna. Co nervozita, byl jste nervózní? No, abych řekl pravdu, tak jo. Trošku jsem se na to klepal, ale dobrý, po třetině. Kdy to z vás spadlo? Ty jo, asi to ze mě nespadlo ještě teď ani, bych řekl pravdu. Necítil jsem se úplně skvěle, ale říkám, dva body jsou důležitý.